Pokud do odborné práce chcete zakomponovat svůj vlastní průzkum, určitě nemusíte běhat za lidmi na ulici a prosit je o odpovědi na vaše otázky. Existuje mnohem jednodušší způsob a tím je Microsoft Forms. Jednoduše vytvoříme nový formulář, který si pojmenujeme a vybereme odpovídající úvodní fotografii. Při vytváření formulářů si můžeme vybrat ze 4 typů otázek. První otázka je výběr z několika možností, druhá otázka je na rozepsání, třetí otázka na ohodnocení a čtvrtá poslední na doplnění data. Podíváme se tedy na první typ otázky. Do horní kolonky napíšeme samotnou otázku a do těch podružných poté vyplníme možnosti, které se příjemci zobrazí a z kterých bude moci vybírat. Forms vám automaticky nabídne 2 možnosti, ale samozřejmě je můžete přidávat dle libosti. U tohoto typu otázky také můžete zaškrtnout možnost více odpovědí, což příjemci umožní vyplnit více než jednu odpověď. A pokud otázku zvolíte jako povinnou, pak příjemce nebude moci formulář odeslat bez jejího vyplnění. U druhého typu otázky využijeme horní kolonku a tu dolní necháme volně k vyplnění. A pokud očekáváte delší odpověď ze strany příjemce, stačí zatrhnout tlačítko Dlouhá odpověď, čím se dolní kolonka zvětší. Třetí styl otázky se týká ohodnocení. Zde vypíšeme otázku a poté zvolíme škálu hodnocení, buď od 1 do 5 či do 10. Dále také můžeme vybrat styl ohodnocení, a to buď pomocí čísel či hvězdiček. A poslední styl otázky slouží k vyplnění data. Můžete se také pohrát s vizuální stránkou vašeho formuláře. Z nabídky vyberte buď barevné či obrázkové pozadí, anebo rovnou nahrajte své vlastní. Než formulář rozešlete, je určitě dobré podívat se na náhled jak na počítači, tak na telefonu, abyste zkontrolovali, že je vše tak, jak potřebujete. A když se dostanete ke sdílení vašeho formuláře, máte na výběr ze 4 možností. Za prvé pomocí odkazu, za druhé pomocí QR kódu, za třetí můžete vygenerovat embedovaný kód, který si poté můžete vložit na svůj web nebo do své prezentace, a za čtvrté můžete využít e-mailového klienta. Když už jsme u toho sdílení, tak formulář můžete sdílet 2 způsoby. Za prvé tak, že příjemce formulář pouze vidí a může ho vyplnit. V druhém případě ho také může upravovat. Dejte si také pozor na to, že formulář bývá často omezen pouze na vaši organizaci, jako je třeba vysoká škola. To lze však jednoduše změnit pomocí jednoho kliknutí tak, aby formulář byl schopný vyplnit kdokoliv. Velkou výhodou je to, že odpovědi na váš formulář se automaticky graficky zpracovávají a vpisují se do Excelové tabulky, kterou si můžete stáhnout a detailně prohlédnout. Tak hurá do toho, tohle se vám v době studia bude určitě hodit.